To je vedro. Uvařím se, usmažím se, uškvařím se. Já sice mám teplo rád, sice mám teplo velice rád, ale čeho je moc, toho je příliš. Jsem Vulkán, ctěný cizinče. Také mi říkají Hephaistos. Oh, bůh ohně a jeho ničivé síly. A také božský kovář a zbrojí. A tady ti tři vedle vás? No tak, neumíte se chovat, když přijde návštěva. To jsou moji nezbední pomocníci, ohavníky klopové. No tak, mládenci, představte se sami, ne? Já jsem Stereopes. Já jsem, prosím, Brontes. Velice mě těší vzácný. Mně říkají Arges. A já jsem uvařenej. To je ale divný jméno. Takové nezvyklé. Velmi legrační. Tělo mám samou popáleninu. Všechno mě pálí. Zřejmě si nepřivykl našim tepelným poměrům, cizinče. Zřejmě dosud ne. Stereope, přineseš moji osobní lékárník. Ty, Brontézni, vyjmeš zázračné mastičky, ale pospíš si. A ty, Argezi, se poohledneš po té nejkvalitnější náplasti, ale honem. Žádný strach, pane uvařený. Vlastnoručně vás uzdravím. Sám bůh ohně ošetřil mé rány. Lékárnička vykonala div. A já, třeba s vlávě vykoupaný, byl jsem zdrav a svěží jako dřív. Ani nevím, jak vám mám poděkovat. Jste mým zachráncem, božský Vulkáne. A vy zase mým přítelem, pane uvařený. Říkají mi baron Prášil. Prášil jako prach? Pak máme mnoho společného. Tato hora není nic jiného, než hromada popela a prachu. Mé jméno má poněkud jiný význam, ale to. Pro osvěžení i na posilněnou. Ochutnejte tento božský nektar. Znamenitý mok. Z čeho to pálíte? Z černého uhlí. Uhlovica. Koksovica. Koksovica. Co si to dovolíš? Ale okamžitě, to se... Určeno pouze božským lidem, to se... mi nevrátit. A co zkusí tohle? Abyste mi rozuměl, barone, jsem v podstatě velký dobrák a tohle dělám hrozně nerad. Ale občas na svoje lidi musím vzít karabáč nebo je trefit kusem rozžaveného uhlí. A všiml jste si, jak jsou prohnaní? Aby mě doběhli, chytají uhlí do rukou a vyhazuje z Etny do světa ven. No, konečně tomu rozumím. Božský Vulkáne, to, co z vašich hádek a nedorozumění vzniká, nazýváme my smrtelníci sopečné výbuchy. Ten poslední trvá už 3 neděle. A právě tak dlouho se s Kyklopy hádá. Musíte pochopit, ale moje práce se bohužel bez rámusu neobejde. A přicházíš jako na zavolanou, má drahá. Dovol, abych ti představil našeho společného hosta, pana pana barona Prášila. Toto je má manželka Venuše. Bohyně lásky, krásy,
mládí. Čeho ještě, miláčku? A moje dě, zas to jo, zatracená zapomnětlivost. No řekněte, barone, není roztomilá. Vzácná božská paní. Ani nevíte, jak jsem přešťastný, že se nacházím ve společnosti, kterou mé vzdělání již dávno vypoklonkovalo do říše básnické fantazie a dětských lží. Máte pravdu, barone. Je mi už několik tisíc let. Ale na ty roky vypadáte báječně. Prozraďte mi, jaké kouzlo je příčinou toho, že jste si zachovala své mládí a svou krásu. Já mám několik tetiček, dvě babičky a ty, ač mnohem mladší než vy, vypadají daleko hůř. Jak jste galantní, barone. Jsem tak šťastná, že jste k nám spadl. Má drahá, jestli tě mohu požádat, postarej se o našeho vzácného hosta. A vy, milí barone, mě omluvte, protože musím mít vyrábět hromy a blesky pro naše vítězné bitvy. Ano, jsem rovněž voják, božský vulkáne, a vím, co to je válka. Račte mě následovat, barone. Tak toto je vaše komnata, barone. Jak je útulná. Děkuji vám, vzácná paní. A ctěnému panu chodí též. Mohli vás o něco poprosit, barone? O cokoliv. Nemluvte mi o tom otravovi. A proč? Mně připadal docela zábavný. A taky velice upocený, ohyzdný a mrzutý. A kromě toho kulhá, copak jste si toho nevšiml? Ano, no, tak řekněme. Roztomile napadá na jednu nožku. No. V našem světě se o něm hovoří jako o všestranném umělci. Prý má řemeslnou zručnost a hlavně ohromnou sílu. A k čemu je mi platná? Nejvyšší bůh Zeus mi určil za manžela nejošklivějšího ze všech bohů. Co říkám bohu? Bytostí. I jeho matka, bohyně Héra, ho hned po narození schodila do propasti, aby ho neměla na očích. Co? Jenže on to na neštěstí přežil. No tak, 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 tak. Chtěla jste snad říct naštěstí. Chtěla jsem říct, co jsem řekla. Aby ho jeho rodiče nějak odměnili za to jeho kulhání, dali mi ho za manžela. No ale... To vybrali tu nejkrásnější bytost pod sluncem, vzácná paní. Jeho odměnili a mě zničili. Jak já k tomu přijdu? Proč, jenom proč, musela jsem ve zlé chvíli podřídit se, když mé srdce bolelo poslechnout, co jiní nařídili, když do manželství se mi nechtělo. Popřejte sluchu mému vyznání, dopřejte mi své politování. Nevím, co říci, líbe známá paní, nevím, proč bych vás drahá litoval, vždyť vaše krása před vším zlým vás chrání. Jste božská věčná, utište svůj žál. Krása je krutá, k čemu je mi platná? Pomáhám jiným a sobě nemohu. Připadám si jako poutník z nenávratna, když musím hrát svou smutnou úlohu. Co si mám počít, na čem záleží? Manželství je mi trudnou přítěží. Nevím, co říci, líbe známá paní, nevím, proč bych vás, drahá, litoval. Vždyť vaše krása
před vším zlým vás chrání. Jste božská věčná, utište svůj žál. Váš půvab provždy zajistí vám klid. Nesmrtelná, chci se vám poklonit. Božský vulkáne, váhám, jestli ti to mám říct. Přestaň koktat a řekni, co se stalo. Aha, když ti to řeknu, rozněváš se na mě a sáhneš po rozžaveném uhlí. Jedná se totiž o velmi choulostivou záležitost. Začínáš mě napínat, co se přihodilo? A nevezmeš na mě karabáč, i když se ta krutá pravda týká tvého nejmilejšího přítele. Barona Prášila? Jo. Dlouho jsem ho neviděl. Co se stalo? Asi má jiné starosti, můj pane. Tak už to kyklo vyklope. Totiž vyklope vyklop. Chci říct vyklope kyklop. Já s tebe začínám koktat. Tak už konečně vyklop, co se stalo. Včera večer, když jsem šel jednou z našich ohnivých chodeb kolem baranovy komnaty, tu se náhle zastavím. A co neslyším? Co neslyšíš? Tedy vlastně, co slyším? Smích a veselý hovor jako při radovánkách. Nesmějte se, vzácná paní. Božský půvab vaší bytosti i něha vašeho sladkého srdce jsou někde mnohem výše, než kam mohou bová slova. Umíte tak vzletně hovořit. Jak říkám jen čistou pravdu. Ostatně jako po celý svůj život. A já vám říkám, že máte příliš bujnou fantazii. A tóny jejich řeči byl značně důvěrný. A pak? Pak smích náhle ustal. A pak? Potom bylo ticho. A pak? Pak jsem tam zůstal schovaný za závěsem až do půlnoci. A pak? Pak jsem šel spát. Nebesa! Jsem tedy klamán. Běda ti zrádná, ženo. Připravím ti pěkný dárek. Ty za to chceš ještě podarovat, můj pane. Hej, kyklopové, všichni ke mně! Co si chceš, vzácný pane? Steropé, ty rozděláš v peci pořádnou výheň. Rozkaz. Ty, Bronte, připravíš co největší množství bronzu. Jo. A ty, Argézi, společně se mnou vytepeš těm hrdličkám loveckou síť. Loveckou? A co to jako? Nevíš? Ne. Musí být jemná jako babí léto a neviditelná jako ta nejslabší nit. A taky pevná a nezničitelná jako z nejtvrdšího kovu. Neslyšeli jste? Do práce, lenoši! Argés, Bronte, Stereopés, my tři kyklopové, tvrdý kov jsme vykovali do podoby nové. Kyklop, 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 z bronzu síť jsme vytepali. Kyklop, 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 pevnou hrázi příklop. Z bronzu síť jsme vytepali, pevnou hrázi příklop. Ой, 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 ой
Jdu tě požádat, abys mě omluvila, má paní. Odjíždím si odpočinout na můj oblíbený ostrov Lemnos. Nějakou dobu se tam zdržím. A proč mě nevezmeš sebou, mužičku? Ráda bych tě doprovázela. Jedná se pouze o několik dní. Kdy odjíždíš? Již za několik okamžiků můj ohnivý vůz je připraven. Nemohu se dočkat tvého návratu. I já toužím, abych byl co nejdříve u tebe, drahá. Vyřiď našemu hostu, že spolu povečeříme. Jak si přeješ, paní? A dnes už tě nebudu potřebovat, můžeš jít. Jak se vám líbí v našich teplých končinách, barone? Myslím, že se nemusím příliš červenat, když připustím, že mnohem více než kovářská dílna boha Vulkána. Neokouzluje společnost, jeho divokrásné chodí. Přeháníte, barone? Naopak, božská Venuše, naopak. Doufám, že vaše ohnivé paláce do nejdelší smrti neopustím. Nevěřím vám, stále si jen vymýšlíte. No a? Já nejsem jenom cestovatel. Jsem také básník. A lhář. Básníci a lháři mají mnoho společného. Zase lžete. Když se dívám do vašich očí, hlava se mi točí. Tep mi z vás vynechává. To bude tím rudým vínem, barone. Ne. Za to můžete jenom vy, sladká božská Venuše. Vysvětlete mi, jak se takový obyčejný smrtelníček může zamilovat do bohyně lásky. A vysvětlete mi, jak se bohyně lásky může zamilovat do obyčejného smrtelníka. Barone, nechte mě odejít. Uvědomte si, že jsem vdaná žena. A bohyně? Ano. Uvědomuj si to každým okamžikem. Jste volná. Můžete jít. Je. Nemohu. Nemohu se ani hnout. Ano. Drží nás pouta lásky. Drží nás jiná pouta. Opravdu. Nemohu udělat pohyb. Ani dopředu. Ani dozadu. Ani dopředu. Vidíte to? Tady je to. Tady taky. Vidíte? Co? No tady. Ale já nic nevidím. Je to taková tenká, taková sotva viditelná, taková jemná, taková síť to je. Tak ji prostředněte. No jo, prostředněte, když nemám nůžky, zkusím to rukama. Nejde to. To je pevná. Drží nás v oběti, nedá se nic dělat. Spíš v zajetí. Je taková, vypadá, jako by byla z kovu. Jako by ji ukoval. Můj muž. Můj muž! Stereope, Bronte, Argézi, jste svědky nevěry mé ženy. Ne, tak to nebylo. A dokážete mi to před nejvyšším božským soudem. A vy, můj bývalý nejlepší příteli, mě laskavě následujte. Ano. Ukážu vám jednu neobyčejně zajímavou studnu. Ano.
Božský Vulkáne, já bych velice, ale velice rád, jenomže to opravdu nejde. A co já? Vy tu budete ještě chvilku muset počkat, má drahá. A jak dlouho? Jen do té doby, než dostanu zpět všechny svatební dary, které jsem kdysi za vás musel zaplatit vašemu adoptivnímu otci bohu Diovi za to, že jsem měl tu čest vzít si vás za manželku. A jak jsem ho poznal, bude to trvat hodně dlouho. Si klam a mám. Smrtelní čejn si přišel k nám. Toulaje se světem sem a tam. Nehodíš se k našim rajským hrám. Znám tě! Znám. Si klam a mám. Vrať se naspátek tam k vám. Svěřuj tě mozky.